Ahoj, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu kožen boty vyrobené v Jižní Africe a jsou to takový bačkory na toulání tady po českých luzích a hájích. Tyhle kožen botky jsem před pár lety obdivoval na webu výrobce. Říkal jsem, že to bylo super je mít a třeba, když budou dobrý, prodávat. Neviděli jsme je naživo, takže jsme si nelajzli to objednat. A zhruba před 2 měsíci jsme byli na Bushcraft Show v Anglii, kde výrobce vystavoval část svojí produkce. Viděli jsme tam jak tyhle, takový medovější, lehčí botky, tak i tvrdší, odolnější trekový boty. Oboje dvoje jsme objednali, máme v nabídce na shopu, můžete se podívat, co je to zač. Každopádně já bych vám rád ukázal ty tenčí, takový ty bačkoroidní, protože jsem si je oblíbil, tahám je, ty bláho, možná 3. týden, víceméně každý den, zhruba 12 až 16 hodin. Zažili se mnou nejeden déšť, nachodili zhruba 300 km. Vím, že to není moc, taky tohle neberte jako recenzi, ale berte to jako seznámení s produktem, se zajímavým produktem. Dlouho jsem totiž hledal boty, které budou dělané tak, že budou šitý a kde bude nalepená jenom spodní podrážka, která se dá po ochození vyměnit. Chtěl jsem, aby to byla kvalitní kůže, chtěl jsem, aby byly širší tady v těchto místech, aby se mi tam prsty namačkaly, a představoval jsem si, že budou úplně jednoduchý, bez různých pičarádiček, bez Gore-Texu a tak. Samozřejmě ty boty se dělá je Hanvac, dělá je Mindl, dělá je třeba Makara, ale cena těch bot je kolem 8000 a vejš. Říkal jsem si, tohle by bylo fajn, protože tady vypadala cenovka, že by ze clem dopravou a td. Mohla být do 4000, což si myslím, že není úplně špatný na koženou botu. Nemůžu mluvit za tu trekovou, která je silnější, má být voděodolná a má trošku jinak řešen zavazování. Budu mluvit konkrétně o téhletý boce. Je to fakt bačkůrka. Široký, měkká kůže, super. Já jsem první den chodil bez impregnace, druhý den mi to vypláchlo, byl jsem asi na 2- až 3hodinovém takovým dešti větším, všude teklo tak 5 cm vody po lesních cestách, takže boty byly úplně turh. Dá se říct, že 1,5 dne, možná 2 dny vysychaly v klidu a pak jsem je napustil limr krémem. Pravda je, že by to chtělo nějakou větší impregnaci, protože tady v těchto místech se tam dostává vlhkost. Jo? Celkem tam bota jde, je to v pohodě. Chodím asi 3 hodiny už po loukách. A ono dneska je takový počasí, že 10 minut prší a 10 minut svítí sluníčko. Každopádně už po nějakých 500 metrech na mokrý louce při dešti bylo cítit, jak tudy u toho jazyka prosakuje voda. Je to přišitý jednoduchým stehem, ten přesah tam není velký a prostě tady je ta achilová pata té botky. Jinak všude v pohodě, dá se stát zhruba ty 2 cm ve vodě. Šití je OK, ale prostě tudy tam teče. Takže ona ta bota je taky určená do suších podmínek. Dalo by se říct, že tady do těch našich, kde pořád prší, to není úplně pravý ořechový. Není to úplně pravda. Těch deštivých dnů není zas až tak moc. A já jsem tyhle botky pořídil z toho důvodu, že na to courání, výlety a nějaký ty treky dvoudenní tady v těch kopečkách, co tady máme, úplně bohatě stačí. Mám sice trekové boty, mám pohorky, ale ty jsou moc tvrdý, takový moc tvrdý prostě. Ukážu vám jednu botku, jak vypadá. Jak jsem říkal, jednoduchý i to šití, jednoduchá podrážka, jednoduchý vzorek, taková celkem pevná guma, ani moc to neklouže, tož mi překvapilo, tady měkká kůže, uvnitř
jazyk přišitej až nahoru, aby nehrozilo, že tam bude padat bordel, a kůže i zevnitř. Trochu mi zklamalo, že ta kůže není hladká, takže to se celkem špiní, vidíme, co to bude dělat dál, jestli se to bude trhat nebo ne. Tady je jazyk vystužený, takže když to stáhnete, tak to nikde netlačí a je tam teda jednoduchá vložka, já si pořídím koženou vložku ortopedickou dovnitř, to jsem ještě nestihnul. Každopádně, co mi zklamalo, už jsem říkal, že ta voda tam natéká tudy a po těch deštích tady vidíte trošku orezlý tyhle ty oka. Víceméně tyhle ty tři háčky jsou z druhé strany rozklepan a jsou orezlý, že musím trošku máznout a hlavně je v nich dírka, že tam tudy může vlhkost se taky dostat. Nejsou to boty určen do vlhkého prostředí, nebo prostě vydrží lecos, ale nejsou to trekové boty, jsou to spíš botky na potulku. Klidně bych řekl i do města, na cestování, výlety, na nenáročné šourání kolem kempu a tady na ty naše kopce si myslím, že úplně ideální. Nosím je každý den, víceméně až do zimy je každý den budu mít na nohou, takže počítám, že na podzim bude nějaká větší recenze, co ty botky zvládly. Tohle fakt berte jako představení celkem zajímavého produktu za celkem zajímavý peníze. Pěkná botka, kožená, šitá.